Tak už se to nese. Bobule, Vojto, hovězí vývar s játrovými knedlíčky na úvod. Ano, to může být. Tak. Dobrou chuť. Jo, hlavně fair play, Bobulko. Tak pojď. Nechci rušit, ale co si dáte k pití? Já pivo. Pivečko, Bobule, pivo? Vodu možná. Asi vodičku. Dobrou chuť. Už vedu. Ty to jak nechutná, hele, nechceš nevyčet, pojď sem, hele. Podívej se. No. Pojď. To vypadá dobře, asi je přežraná. Já snad vyhraju. Chutná, ale Bobule, co se děje? Bylo by tam ještě něco? Možná, že bych jí to dal takhle víc na zem, že se nechce věřit, že... Co blbne, on snad hraje proti mně, nebo co? No. Pane vrchní, tak bude tam ještě něco? Kde jste? Tady se nese to pití. Bobule tady má vodu. Co to je tohle? Chutnalo? No tak chutnalo, ale mám hlad. Bobule ještě dojídá. No, a polívka je v čudu. Nese se předkrm. Je to uzená krkovička. No, krkovička, to je pohodička. Tak jak to vypadá? Všechno v pohodě? No tak koukám, chutná. No, mám si to. Máme tady kuřátko, nádivka, brambůrek, Bobulko. Všechno v pořádku? Jak to nejede, nebo? Nějaký problém? Tady nám to trošku vázne, ale Bobule, ta už potřebuje další chod. Ten pes je bezednej. Jako v tom filmu Bohouš, ale já jsem taky dobrý. Pro Krakonoše všechno. Není možný. Tak Bobule si dá moučník asi hned. Je to jablečný závin neboli štrůdl. No jo. Co to je, kamaráde? Ještě pivo? Mám to odníst? Ne. Sníž to. Bobule všechno svědla. No, ještě tam máš. Nejsi. To nevidím moc dobře. Ježiš, tak co? Já už to nedám, člověče. Ne, počkej. Je blbě. Hele, chleba. To nedá.